Dnes jsme se s dětskou televizí Media TV vydali na premiéru muzikálu Atlantida. Muzikál Atlantida je příběhem skupiny lidí, kteří se vydají hledat bájný kontinent. Každý jedinec výpravy se však vydává hledat něco jiného. Postupem času konečně najdou místo bájné civilizace a jejich pečlivě střežená tajemství. Tento muzikál byl stvořen choreografem a režisérem Jánem Ďurovčíkem a je protkaný písněmi Mira Žbirky. V hlavních rolích se objeví například Jan Kříž, Tomáš Savka, Michaela Doubravová, Markéta Procházková nebo Tomáš Lébl. Vím, že hrajete roli Jerryho. Co vás na ní nejvíce zaujalo? Já toho nesmím moc prozrazovat o té roli, ale ta role je velmi bohatá. Je to mimochodem o velmi bohatém člověku, který má všechno, co si člověk dovede představit na tom světě, tak on si může koupit penězma, ale nenachází to v tomto štěstí, takže se právě vydá za jakousi utopickou myšlenkou a snaží se najít smysl svého života v něčem jiném, což je na té postavě velmi zábavné. Můžete nám říci, jaká je vaše role, Sofie? Moje role, já hraju lékařku, jedu na tu výpravu, abych pomohla někomu, kdyby se něco stalo. Je to hodná holka milá a má momentálně partnera a na tu výpravu vlastně jede se svým současným partnerem, ale zároveň i s bývalým, což se trošku zamotá. Jaká scéna z muzikálu se vám nejvíce líbí? Já miluju jako vyhrocený emoce, takže ty veselé scény mě tolik jako, že baví mě, ale neberou mě tolik. A já si prostě nejvíc ráda pobrečím. Čili takový ty brečící a umírací scény, to je moje. Byly v muzikálu nějaké choreografie či písně, které vám dělaly potíže? Mě vesměs choreografie dělají dost potíže, ale pan režisér vlastně, který zároveň dělá i choreografii, tak nás toho tak jako decentně vypouští. To znamená, že když ostatní tancují, tak my někde luskáme v rohu nebo se přidáme na posledních pár taktů, takže je to od něj milý, že nás tak šetří. Jaké máte pocity z toho, když slyšíte své písně zpívat mladé umělce z tohoto muzikálu? Dobrá otázka, pretože to ma teší. Teší ma na tom jedna vec, vieš, že keď mladí spievajú moje pesničky a stále to dobre znie, že to dáva zmysel. A ja neviem, či sa iba tak tvárili, ale mne sa zdalo, že ich to baví. Takže to ma dvojnásobne teší, pretože keď sme to nahrávali, ja som nemohol vedieť, že to niekoho za 20 rokov bude ešte baviť. A tých 20 aj 30 rokov prešlo a my robíme muzikál. Od kolika let se věnujete zpěvu a hudbě? Ako spevák som začal tak, že keď som sa naučil mluviť, čo je po slovensky hovoriť, tak som už aj spieval. A potom som neskôr sa naučil na hudobné nástroje. Dostal som sa do kapely, to som mal asi 16 rokov a potom som to začal robiť profesionálne. Pro dětskou televizi Media TV Michaela Pixová.